plně soustředěna na výkon, který čeká. Teď vyráží do tratě její reprezentační kolegyně, mimochodem šampionka z mistrovství světa v Courchevel a Meribel, Jasmine Fluriová. Fluriová jezdí na stejných lyžích jako Elka Štuhecová, která vyhrála trénink, nebo Ester Ledecká. Značka mecenáše českého lyžování Tomáše Němce, který před lety koupil skomírající rakouskou fabriku Kestle. 26 setin náskok. Fluriová jede velmi dobře. Tady to bylo hodně nebezpečné. Dopadla přímo na tu vnější levou, ale krásně to všechno ustála. Tohle nevypadá vůbec špatně. Pět setinek a dlouhý skok s neúplně čistým dopadem v podání Jasmine Fluriové. Musíme říci, že Johana Helenová měla ten závěr vynikající. Dokáže to zvládnout také na konci. No a stále tady zůstávají zelené ikonky u náskoku. Jasmine Fluriová nakonec o 22 setin, tedy o 6 metrů a 46 centimetrů. Jde na první pozici před Johanu Helenovou. Tohle to byla velmi dobrá jízda.